Nezisková organizace Integrační centrum Praha uspořádala už druhý ročník interkulturního plesu s názvem Celá Praha na jednom parketu. Hlavním cílem této události je, aby se Pražané i cizinci žijící na území naší metropole setkali a představili svoji kulturu. Tento ročník jsme si připravili několik tanečních vystoupení, které budou demonstrovat vlastně ty různé kultury, které se tady na tom parketu setkávají. Přítomní mohli například obdivovat taneční vystoupení za doprovodu vietnamských písní. To první je takovej teďkon hit ve Vietnamu. Když se to přeloží, tak to znamená, že jakože já ti něco řeknu. Tato akce, uspořádaná v reprezentativních prostorách Nuselské radnice, se tentokrát konala pod záštitou starostky Prahy 4 Ireny Michalcové. Je to čest, že můžeme tuto akci, tento ples v plesové sezóně pořádat na naší městské části v této historické budově, protože si myslím, že je spousta plesů, ale tento ples je pro mě specifický, protože integrační centrum zbližuje řadu různých národností. Praha 4 je známá svými akcemi, které jsou zaměřené na integraci menšin žijících u nás. Kromě plesu pořádá každý rok i multikulturní festival Kaleidoskop. David Vilček, Televize Praha.